Siema, jestem Bijonej, a to jest Kingdom Come Deliverance. W poprzednim odcinku zaczęliśmy pomagać Johance, ponieważ ma dziwne sny, które tak naprawdę mają odzwierciedlenie w prawdziwym życiu. To jest dosyć porąbane. No i tutaj mamy misję Matka Boska Sazawska. Udałem się do Johanki, żeby dowiedzieć się, jak sobie radzi. Wyznała mi, że miewa dziwne sny, w których objawia się jej Maryja Dziewica. Mamy spróbować pomóc krawcowi rozwiązać jego problem. Uśmiech losu. Johanka chciała, żebym pomógł żonie krawca z Sazawy. Chodziło o to, by odwieźć jej męża od gry w kości. No i mamy zabrać Ambrożemu wszystko, co ma, żeby na dobre porzucił grę w kości. Czyli mamy go ograć do zera. Potem mamy pokazać Ambrożemu, że źle robi. Czyli mu po prostu strzelić praskacza, żeby się opamiętał. Albo możemy też go upić do nieprzytomności, nie? Świetny plan. No dobra, gdzie jest ten cały Ambroży Kleks, w sensie krawiec? Ja jestem idealnie ubrany na tę właśnie sytuację. Dzień dobry, panie oberżysto. Tutaj w środku? Łotwórz. Boom. No nie tutaj. Myślałem, że to są drzwi do narni, ale jednak nie. Gdzie jesteś, mistrz fresków? O, krawiec Ambroży. Co to? Lecimy grać. Ale, mistrze Ambroż. Jak ja wyglądam? No. Co pak potrzebujesz? Slyšel jsem, že se chystáš odjet do Kutné hory. Pravda. Pan Sebastian z hory si objednal nový oděv a nemá být jen takhle dajaký. Tak musím jet nakoupit pořádný sukno, brokátek a další věci. Mám s sebou 10 kop, abych všechno poplatil. Udělám mu skutečný mistrovský kus. Aha, jo, takhle. No, pana Sebastiana bys rozhodně nechtěl zklamat. Právě. Čekám tu jen, než mi okovou koně a zapřáhnou povoz. Pak hned vyrazím. Aha. Ale to mě neinteresuje. Co pak bys potřeboval? Ogólnie to powinniśmy się razem napić. No pewnie. Pojď, napijem se spolu, ať ti to čekání uteče. Dneska na mě. To je od tebe, milý chlapče. Nachlejeme go tak, že po prostu wszystko przegrał. Ať ti slouží. Ty chlapče, vypadáš cestovale. Pověz, co se teď děje v okolí? Je na cestách bezpečno? Pierwsze pytanie, gdzie jest moja czapka naleśnikowa? Jest bezpieczny od kiedy przepędziliśmy bandytów z Przybysławic. To była banda rzezimieszków, która grasowała w okolicy. Armia Zygmunta spaliła Skalicę. Jeśli chodzi o Merchojedy, wybierasz się do Gutenberga? Także, ty jedziesz do Kutnej Hory? Tak, tak. Pani, tam jsem nigdy nebyl. Jaká je? Skvělý, chlapče, skvělý. Kutná Hora to je velikánský město s pevnýma zdma. A kostelů maj, že bys je nedopočítal. A dokonce i král tam má svůj palác. A toho lidu, co tam je. Když je zrovna trh, to je celý město na nohou. Něco takového si určitě ještě neviděl. Ale teď tam mají konšelé trápení. Před městem jim leží Zikmund s vojskem a z toho nemůže být nic dobrýho. Aha, obyś bezpiecznie dotarł do celu. Zygmunt to dráň. Tak. Zygmunda, aby čert spral. Dost už toho tady natropil. Teda, chlapče, co to do tebe najednou vělo? Jsem ze Skalice. Zygmundova armáda to místo vypálila. Oh, to mě mrzí. To muselo být hrozný. Stěží to lze popsat. Řekl bych ti o tom, ale nejdřív se musím napít. A hodně. Tak se napijem. A, šoty. To je beretet niebieski. Ale chciałbym najpierw zagrać w kości. No, dost powidania. Jeszcze jedna gra, nim wyruszysz? Tak? Co takhle malá hra, než vyrazíš? Na skrácení času. Zahrál bych, zahrál, ale tady to nejde. Žena by se to zas dozvěděla. Počkám si do Kutné Hory. Tam budu v suchu. To je škoda. Następna kolejka. Czyli musimy go tak mocno opić i wtedy możemy grać w kości. Jest bezpieczniej od kiedy przepędziliśmy bandytów z Przybysławic. W kraji je teď bezpečněji. V Přibyslavicích severně od Talberku se ukrývala smečka hrdlořezů. Žoldnéři, bandité, kumáni a jiná chátra. Ale zaútočili jsme na ně a rozsekali. Takže ano, cesty jsou teď bezpečnější. To jsou mi věci.
Kdo velel tomu útoku? Dělný Henrik ze Skalice. To já. Odvážný Jindřich ze Skalice. Připijme si na mou statečnost. No teda, ani jsem nevěděl, s jakým válečníkem tu sedím. Napijem se teda na tvoji odvahu. Odvaha to byla, to nepopírám. Ani jeden z nich se mi v boji nevyrovnal. Ha, připijme si na moje šermířské umění. Tak tedy na tvoji zručnost, pane šermíři. A jak? Já jsem zasypal nepřítele smrští úderů, takže na mou sílu a rychlost. Jo, na tvoji rychlost a sílu v rukou. A vypátral jsem jejich doupě, takže si připijme i na mou chytrost. V skutku? Tak to seš mazanej jak liška. Ja tu też gdzieś miałem flaszyszkę. To była banda rzezimieszków w okolicy. Armia Zygmunta spaliła Skalicę. Jeśli chodzi o Merchojedy, to była banda rzezimieszków, która agresowała w okolicy. W kraji rządziła banda lupiczu a przepadli Hřebčín w Neuhofu. Zabili starého Smila, majitele a zapálili stáje. Że je to prawda? Doufal jsem, że są to jen nějaký povídačky. To abych sebou někoho vzal. To był przerażający widok. W porządku, znalazłem bandę. Kapitan Bernard i jego ludzie ruszyli ich śladem. W porządku, znalazłem bandę, cyk! Nie bojte się. Na szczęście jsem ty bastardy dostihl a zastavili jejich drancování. To są dobrý sprawy. Připijme na tvý zásluhy. Nebylo to snadné, to ti povím. Byli chytře schovaní. Ale na mě nebyli dost chytří. Ha, na můj rozum. Haha, na tvůj důvti. Zdraví, ej! A ja, czemu by nikt nie polał? No. No, właśnie, no dlaczego ja mam pusty kieliszek? Armia Zygmunta spaliła Skalicę. Zygmundovi oddíly zaútočili na Skalici. Srovnali hrad se zemí, vyplenili celé okolí a povraždili stovky lidí. Slyšel jsem. Milostivej Kriste, smiluj se nad nimi a přijmi jejich duše. Część z nich uciekła, straciłem rodziców. Ocaliłem ludzi! Dawaj! Ale mnohem víc lidí by zemřelo, kdybych je nevaroval. Dostal jsem šípem do nohy, ale přesto jsem jel dál do Talmberku, abych je varoval. To jsi udělal dobře. Připij jim na tvý odhodlání. A další věc, na kterou si můžem připít. To zranění pořád cítím, taky na to se napijem. Ano, na tvý zranění. Ať ti parchanti schoří v pekle. Ať schořej v pekle. Dokładnie, za strzałę w kolano. Co prawda starowską jeszcze nic nie jest pewne, ale no. Okej. Jeśli chodzi o Merchojedy... Slyšel si, co se stalo v Merchojedech? Ne. Co se tam stalo? Několik banditů napadlo místní. No boha svatýho. Zdá se, že takový je úděl slušných lidí na zemi. Nějaký skurvenec si usmyslí, že si mečem může brát, co se mu zlíbí. A člověk s tím nic nenadělá. Ale vesničani se nevzdali tak lehce. Postavili se jim a bojovali. Dokonce se jim podařilo jednoho zajmout. Ha! Tak to jim patří, skurvencům. Ale tím to neskončilo. Vypukla nějaká epidemie a lidé si mysleli, že je to mor. Nebo že ochraňují nás. Ale mor to nebyl. Ti vraždící šmejdi tam otrávili vodu ve studních. Skurvy syni hnusný. Všechny je pověsit. Niech drani dostaną na co zasłużyli. Wypijmy za ludzi z Merchojedów. Przypijmy się na ty dostateczne ludzie w Merchojedech. Postawili se smeczce grázlu a jednoho chytili. Sláva im! Jaka srava. Mor je nedokázal zlomit. S pomocí bratra Nikodéma se uzdravili. Tak to i sláva bratru Nikodémovi. Ať už se jim další neštěstí vyhejbá a dostane se jim chvíle klidu. Tak, klid všem lidem dobrý duše. Zdrůvko. No. Powiem szczerze, idealnie się ubrałem na tę okazję. Chyba coś się wydarzyło, tak coś szczelam. Aha, pijesz, tak? No i go upiłem. Ambrożynku, kochany, jak tam się zabierz... To błagane bdę, abych od kostek uciekał, to nie... Aha, ta kurde w piżamie. Zrzim ci kostki do nosu, a ubalim ci tam. Super. A ta się położyła spać.
Nie możesz zrobić, jeśli... Nic nie możesz zrobić, jeśli siedzisz. Co tu się dzieje? Dobra, w sumie, uwaga. Poskradamy się. Nokautuj. Co tam? Nie ma takiego. Dobra, koleżanka se śpi. Łup. Grosze, bum. To se... A dawaj wszystko, frajerze, dawaj wszystko. Yeah! No i gościu leży. A ty co, karczmarko? Cisza! Zobacz, zaczekaj, aż Ambroży wytrzeźwieje i opowiedz mu, co wczoraj zrobił. Oj, co żeś narobił? Grosze, cyk, klucz do drzwi, do skrzyni. A wszystko dawaj. Ktoś tutaj jeszcze jest? Oberżysta, dobranoc! Łup. Bum. Nie wiem, co ja robię i po co. Ale okej, czy ja mogę sobie tak po prostu iść spać? Mogę iść spać, ale coś czuję, że... Muszę przeczekać lepiej. No dobra, to czekamy. O, co się stało, Ambroży? Opowiedz mi o tym. O, dziwnie jestem ubrany, nie wiem, jak to się stało. Uświadom Ambrożemu, że stracił wszystkie pieniądze w grze w kości. Ambroży, ty dziwochu. Co to do tebe wczera wielo? Cože? Já? Nic, docela jsme popili to jo, ale pak jsem šel hned spát. Co? Nepamatuješ? Ožral ses jak nějaký pán, začal si vykřikovat, že jsi největší mistr kostek v Čechách a že to všem ukážeš. Nikdo se s tebou utkat nechtěl, takže to zůstalo na mě. Jenže si prohrál a pak se pořádně rozčílil a chtěl si zachránit reputaci. Nakonec jsme hráli až do rána. Hergot, nic si nepamatuju. Vyhrál jsem? Jo, párkrát si to udělal. A pak si o všechno přišel. A do prdele. Všechno? Všechno. Celých 10 kop, co jsi měl na nákup sukna v Kutné Hoře. Ježíši Kriste, co teď budu pro Boha dělat? Ty peníze potřebuju zpátky. Pokážem Brožemu, že źle robí. To není můj problém. Vlastně to nebyla náhoda, že jsem na tebe narazil. Přisila mě Maria Dživíca. O můj Bože. Dávaj, okej. Okay. Poslala mě k tobě Panna Marie. Co to meleš? To si ze mě děláš srandu? Ne, ne. Myslím to vážně, moji kamarádku Johanku navštívila ve snech Panna Marie a předávala lidem její poselství o nápravě a pokání za své hříchy. Jako je například hraní hazardních her. Vidíš, jak snadno ses nechal zlákat k tomu, abys vsadil všechno, co máš, na kostky? Přivoláváš na sebe a na svou rodinu neštěstí. Máš pravdu. Ta moje vášeň pro kostky mi úplně zamotala hlavu. Udělám, co navrhuješ. Lituj svých hříchů a čiň pokání. Popros Boha za odpuštění a přísahej paní Marii, že už nikdy nevezmeš do ruky kostky. Máš pravdu. Ta moje vášeň pro kostky mi úplně zamotala hlavu. Udělám, co navrhuješ. Daj mi rovněž svoje kosti, o! A dej mi ty kostky, aby tě nelákali k další hře. Hodím je do studny, kde ti nebudou moci vnuknout hříšné myšlenky. Ale to nejsou jen takhle dajaký starý kostky. Tyhle nosej štěstí. Teda většinou. Ambroži. Ani s nima moc nehraju. Nechávám si je na speciální příležitosti. No, dobře, tady je máš. Víš, Jindro, ty peníze, o kterých jsme hráli, myslíš, že bys mi je mohl vrátit? Poučil jsem se a napravím se, fakt. Ale teď prosím tě potřebuju koupit to sukno. Máš je s povrotem. Poznal jsi, že jsi udělal chybu. To je vše, co jsem chtěl. Nikdy jsem nechtěl tvoje peníze. Tady, vem si je. A příště buď rozumnější v tom, co s nimi děláš. Díky, Jindřichu. Jsi čestný člověk. Bůh tě ochraňuj. Zatím s Bohem. Vysílá mě Maria Dživíca, co jsi myslel? Že si o grabě? Myslel tak přes moment. Žuť kostkami. Já nie mogę. Dobra. Už nikomu neublížíte.
Dokładnie. Fuuuk! Opowiedz Johance, jak pomogłeś rozwiązać problem żonie krawca. Upiłem go, okradłem, a potem mu te pieniądze oddałem. Gościu uwierzył, że przysłała mnie Maria Dziewica i wszystko jest elegancko zakończone. Mogę to kupić? Proboha, co to ma znamenat? Svíčky, obrázky. Někdo si tu udělal svatyni. Jsem zvědavej, co si o tom bude myslet Johanka. Co to je za gošťu? Zapach! Ej! No właśnie. Johanko, Ambroży... Jak to dostał nauczkę? ...a tím jejím trápením. I ma szansę na odkupienie. Porozmawiajmy. Ahoj, Indro. Jak to jde? Nawet, że... chodzi o żonę krawca. Šel jsem za krejčího ženou, jak si chtěla. Jo. A jak pak to šlo? Ambrož přiznal, že to s hraním kostek přehání. Slíbil, že toho nechá. To je ohromná zpráva, Indro. Jemu i jeho ženě si tím určitě hodně pomoh. Děkuju ti, seš pašák. Myslím, že tohle je přesně to, co po nás svatá panenka Marie žádá. Jak to jinak jde? To bys nevěřil, co se stalo. Přišla za mnou jedna z holek, co dělají v lázních. Aha. No a co chtěla? Říkala, že si chce najít něco jinačího. Něco počestného. Rozhodla se změnit svůj život po tom, co mě slyšela mluvit na tom rinku. Proszę bardzo. Co, tylko jedna dziewczyna? Widzisz, co ci się udziało? Udało osiągnąć? Widzisz, czego jsi schopná? Pana Marie si tě nevybrala jen tak. Pomáháš všem kolem sebe. Seš vážně skvělá, Johanko. To je od tebe moc milý, Jindro. Díky. Kéž by ale takovejch bylo víc. Máš rację. Co máš na mysli? Jak to myslíš? Myslím těch, který by toužili po lepším a počestnějším životě. Kéž by jsme takhle mohli pomoct víc lidem. Já bych o někom věděl. V ledečku je jedna nevěsta. Jmenuje se Adéla. A tohle víš jak? V čase pošukývaň znám jen z lážní. No, byl jsem už dlouho na cestě z pověření pana Racka. Projížděl jsem ledečkem a zastavil jsem se v lázních, abych se umyl. Jedna věc vedla k druhé, no... Ježíši Kriste, Jindro, neměl bys truchlit nad Blankou? Ale máš pravdu. Zkusíme jí pomoct. Ale jak? Sama nevím, ale třeba bysme jí mohli přesvědčit, aby toho taky nechala a věnovala se něčemu jinému. Jestli pracuje v lázních, tak to se určitě vyzná v nějakých základech. Jakých základech? Praní? Ne, modřiny, šrámy, prostě ranhojičství a tak. Vždyť s tím by si mohla poradit. A já bych tady dvě ruce navíc vážně potřebovala. Půjde tam? Co to ma być za wybór? Pójdę tam? Nie mam czasu. Pójdę tam? Na trudny wybór, nie? No dobra, wezmę to. Prawda. Hned wyrazim. Pokud je to vůle Pany Marie, musí to tak být. Jindro, zkus to prosím, třeba jí přesvědčíš. Já bych jí tady místo už někde našla. Buď s Bohem. Proszę bardzo. A wrócimy prostitutou! Ach, czuję się taki elegancki, święty. Spróbuj namówić prostytutkę z ledeczka do cnotliwego życia. Idź i już więcej nie grzesz. O, wstań i idź. A, proszę bardzo. Udaj się do ledeczka i odszukaj Adelę. Dobra, jedziemy do ledeczka i czas nawrócić niewiastę na właściwą ścieżkę. Przestań używać swego ciała w złym celu. No chyba, że to chodzi o mnie. W sensie, nie. Witam, niewiasty. Szukam Adeli. Gdzie ona się znajduje? Tutaj jest jakaś koleżanka, może to jest ona. A nie, ona jest chyba tą, burtel mamą. No jo, je to trochu nemi... Ej! Kryste! Je to Adela, kdo pláče v tom pokoji? Pán je trochu hrubší, ale platí... Nepříjemné. Ten chlap jí bije. Pán je trochu hrubší, ale platí dobře. A modřiny se nakonec zahojí. Chci s ním mluvit. A klíč v bezpečí u mě. Počkej si do zítra. Ty víš, co mluvíš, idiotko? To jsem přece právě říkala.
Czy ty masz kurwa sumienie? Natychmiast nie wpuść! Głupia pindo! I hned mnie za niej puść! Nebo... nie pożadnie... O Boże, porażka? Dobra. może zostać zabita, o. Mohlby ji tam zabít. A myslíš, že tě pak rychtář jen tak nechá, když tu jenom sedíš a ani to nezatrhneš? Pane Bože, tady máš ten klíč. A prosím, pomoz jí. No patrz, a myślałem, że jesteś kompletnie tempa. Śniaki się zagoją, kurde Boże. Myślę, że jestem gotowy. Ta czapka naleśnika jest genialna. Halo! Otwieraj zamek. Ej! Mordę? Co ze mnie działasz, prdel? Wypadnie! Nigdzie nie pójdę. Nikam nie idę. Jsem tu pro Adélu. Spadek reputacji? Ktoś se kurwa kpi ze mnie? No i co mnie to interesuje? Nie będę czekać. Je mi to jedno. Nebudu czekać. Ty prostě chceš dostat přes hubu. Vynoš się. Czy wiesz, kim jestem? Zresztą, chcę się z nim bić. Vynoš się. A teď vypadni, ty sráči, než ti zlámu ruce. Tak pojď, hejsku skurvenej. No i zarejbiš, o to mi chodziło. A ty szmaciarzu, jak ci zaraz... Jeszcze raz, czy ty w szmatach do mnie wyskakujesz? Co ty kurde, jesteś Jackie Chan? Wypadź stąd, bo ci kopara zasadzę, to do Warszawy dolecisz. No. Spadek reputacji, tak raz się ze mnie kpi kurde, czy co? Co jeszcze, ktoś ma jakiś problem? No. No spadaj, bo normalnie zaraz i czapkę zdejmę. No, zachránil jsem tě. Pane Bože, Henslin mě zabije a Maruš taky. Všechno bude v pořádku. Nebude tak zlé? To samý se říkal o Hinkovi, když si ho tu hledal. No a ten umřel. Odejď stąd. Odejdi odsaď. Pomůžu ti. Cože? Proč? Co to plácáš za nesmysly? Zabiorę cię z tej dziury. Dlaczego godzisz się na takie życie? Zabiorę cię z tej dziury. V téhle díře už nemusíš žít. Odjedeme spolu. A to říká jako kdo? To byl můj pomysl. Johanka. Johanka. Co to meleš? Jaká Johana pro pána Boha? Wow! Je ze Skalice, stejně jako já. Prostě nevinná dívka. To říkají všechny. Ale ona opravdu je. Jak to ty můžeš vědět? Protože k ní možná promlouvá pana Marie. Cože? Pana Marie začala Johanku navštěvovat ve snech. Zjevovat? No, tak to Johanka řekla. Jako návštěvy, při kterých s ní mluvila. Ale proč by panenka Maria promlouvala zrovna k ní? Jenom díky ní se ranění ze Skalice dostali do Sázavy. I když ani tam to neměli lehké. Co jsem slyšela, tak je vzali do kláštera. Jo, jenže v klášteře se moc nepřetrhli, aby jim pomohli. Johanka se o ně musela postarat sama. Většina z nich by bez ní nepřežila. Když jsem za ní přišel poprvé po Skalici, byla zničená. A chtěli ji vyhnat z kláštera. Mohla prostě odejít. Ale nechtěla přestat pomáhat ostatním. No, ale jak to souvisí se mnou? To ona mě za tebou poslala. V noci měla vidění. A podle těchto návštěv se domnívá, že má povinnost zachraňovat ostatní hříšníky. A ty těm výjevům vážně věříš? Věře. Ano. Věřím. Já taky bych ráda věřila. Proč to tedy neskusíš? A jak? Jakože tady všechno nechám, zbalím se a vydám se za někým, koho ani neznám? Tak. Proč ne? Vždyť je to šílenství, to je jak začít úplně od začátku. A proč jsi se stala, víš? Nevěstku. Jo. Možná bys chtěl slyšet nějaký dojemný příběh o chudákovi holce, ale to tě zklamu. Nechtěla jsem se vdávat a potřebovala jsem peníze. Takže jen pro peníze? Tak z lásky to nedělám. Co? Máš s tím problém? Šanuj se. Tak. No ano. Peníze nejsou všechno, víš?
Opravdu? Bože, co s tou grom je? Takže poslazebnicí nikdy nešel? No jo, ale to bylo něco jinýho. Oh, tajnej úkol, co? Vypad do jaskyni. Každej si to omlouvá po svým. A co jinýho bych podle tebe měla dělat? Samých košmarných těch vyborů dokonuje, ciągle mi spadek reputací vyskakuje. Dlaczego nie chcesz wyjść za mąż? Znajdź przyzwoitą pracę. Dlaczego nie chcesz wyjść za mąż? Dalej. A proč se nevdáš? Spadek reputací? Kurva! A manžel se o tebe postaral. Víš, kolik ženáčů sem chodí? Zatímco jejich ženský doma rozdejchávají vejprask a k tomu se starají o kopu harantu. Jakoby tě tady nemlátili. Co ten poslední zákazník? Ten si za to aspoň platí. Můžeš si prostě najít jinou obživu. Proč? Co je na tomhle tak špatného? Szczerze, już mi się nie chce żadnego dialogu wybierać, bo zaraz znowu stracę tę reputację. Nie będziesz mogła robić tego wiecznie, żyjesz w grzechu, jesteś wrzutkiem. Mogłabyś robić coś innego. Co pak si nigdy nie chciała działać nieco innego? Ale co? Możesz być łaziebną, nie będąc dziwką. Pomóż chorym. A jakieś inne zajęcie, pomoc w gospodarstwie, pomoc w kopalni. Pomóż chorym, no. Nie chciałabyś pomagać nemocnym? To musi być spousta práce, ne? Ano, ale nemáš se za co stydět. To asi ne. Já si ale pořád myslím, že tady mi bude nejlíp. Nebudeš mohla robiť tego věčně, žiješ v grzechu. Ah, to po ním tež spadek reputací ten. No dobra, dávaj. Je ti jedno, že jsi v hříchu? Dupě to mám. Jenže tý tvý počestnosti se já nenajím. Pełny brzuch to nie wszystko. Jak możesz z tym żyć? Pełny brzuch to nie wszystko, a jak możesz z tym żyć? Która z tych opcji jest bardziej taka neutralna? Boże, co za głupota, aż mnie to denerwuje. Pełny brzuch to nie wszystko. Jak możesz z tym żyć? Nie wiem, co wybrać. To wszystko wygląda, jakbym ja chciał w jakiś sposób obrazić. Człowiek nie może żyć bez chleba. Poczytam, że ty jeszcze nigdy porządnie nie hladowiel. Uwierz, że tak. Věřte mi, že ano. Ale nikdy jsem kvůli tomu nezaprodal duši. Taky bych chtěla mít takovou vůli. Ale já pořád nevím. Nemyslím si, že je to tady až tak zlý. Nebudeš mohla robiť tego věčně, jesteš vyžutkem. No nebudeš mohla robiť tego věčně, no. A co až zestárneš? Myslíš, že chlapi budou pořád chodit? To máš pravdu. Bohužel. Taka śliczna dziewczyna, możesz czymś się zarazić, uuuu. Takhle to nejde do nekonečna. Mohlabys chytit nějakou ošklivou nemoc. Co ty tak o tom můžeš vědět? Viděl jsem toho hodně. Možná až moc. Aha, promiň. Já se na to spíš snažím nemyslet. Možná bys měla. Apatikář v Ratajích by ti mohl říct hodně o nemocech, se kterými k němu lidé chodí. Víš, máš asi trochu pravdu. Takže toho necháš? Ale jak? Já nemám kam jít. Z čeho budu žít? Nechtěla bys vypomáhat v infirmáriu v Sázavském klášteře? To by mě nechali. Seš lazebnice a umíš hojit rány. Rádi tě tam uvidí. Ale kde budu bydlet? Samozřejmě tam. Je to skromné, ale budeš mít vše, co potřebuješ. Na to jsem stejně zvyklá. No vidíš. Myslím, že se nemáš čeho bát. Tak jo. Vyrazíme hned? Dobra, můžeme odraz rušit. Jakýmž cudem z tego vybrnouem, ale dostajem tak po dupě. Spadek reputací, že už myslím, že zaraz mi vykopią z tego miejsca. Znienawidzą mě, bo po prostu se kadajem s jakąś babą. Můžeme odraz rušit. Můžem rovnou vyrazit. Tak pojď. Tak jo. Jen se rozloučím s holkama a zbalím si pár věcí. Pro Krista pána jsem z toho jak na trní. Takhle se zbalit a prostě odejít. Však sama uvidíš. Děláš dobře. Tak hodně štěstí. Můj bože, to bylo strašné. O jejku. Dobře, že už po. Co? Aha. No dobra. To je, co tutaj się dzieje? Boom. Dobra, to was załatwię, kurwi syny. Oh yeah. Zabij. Reputacja? Co mnie to interesuje? Gdzie oni są? Chodź tutaj, łajzo. Co ty wyprawiasz? Bierz gnoja. Zginiesz. Boom. Z kim zadarłeś? Pytam się. A? Boom. Ła, z tyłu jeszcze jakiś. A to ty. Ok. Ła, dobra. Zmęczyłem się.
Dawno nie walczyłem, jestem lekko zmęczony. W ogóle czemu ja walczę z pochodnią? Porąbał mnie? Oh yeah! Boom! Oh! Oh yeah! Oh! Zginiesz! Oh yeah! Cyk! Czekaj, ubiorę sobie... A mogę w ogóle? Diabelskie spojrzenie. O, to będzie idealna tarcza na twoją śmierć. Oła, kurde, gnoju. No, dawaj. No. O, siekierka wzrosła, ale poziom mi nie wzrosnął. Nie o to mi chodziło w moim życiu. Tararara. Co on ma za... O, dawaj! Co on ma za miecz? On trzyma go w dwuręcznie. A nie wiem, czy ja miałem kiedykolwiek taki miecz, czy coś w tym stylu? Chyba raczej nie. Gościu, jak mu się wgięło ten... Kask mu się wgiął. Dawaj, gryź gnojka. A spróbuj go tylko strzelić, Wizo. Spróbuj go... Aha, sam go strzeliłem, zarąbiście. Kryste. Zabiję cię, stary kurwa, nie podskakuj. Łup. No cóż, to trzeba było pogodzić się z tym, że dostałeś w ryj. No co ja ci poradzę? Ja nie żałuję tego, czego tutaj dokonałem. Sproszkowany róg jednorożca. Ktoś ci to sprzedał? Ojejku. Gościu znęcał się nad Adelą, to dostał w pierdziel. No nie może się to każdemu, nie musi się to każdemu podobać, nie? Wszystko jest okej, nie przejmuj się. Jestem Wolverine, mam regenerację. Sługa. Frajera chyba. Co tu jeszcze można sobie ogarnąć? Nie bój się, maleńka. Chociażby wysłali armię, to podołam. Bo już nie jedną armię załatwiłem. Gdzieś tu pewnie był jeszcze trzeci, ale szczerze mówiąc, nie dbam o to. Sprawa załatwiona. Wszyscy zaliczyli glebę. Ruszamy dalej. Jesteś w porządku? Jo, nic mi není. Šli hlavně po tobě. A ty jesteś w porządku? Tylko parę zadrapań. Poradzę sobie. Trochu mnie rozsekali. Ale pořád stojím na nohou. To stačí. Dobře. Čím dřív vyrazíme, tím líp. Nechci tu zůstávat o nic díl. Dobra. Idziemy. Tak jdem. Bóg z tebą. Gościu myślał, że z kolegami przyjdzie, co za frajer, boże. Tacy to są śmieszni. Jeden na jeden nie mają szans, więc kolegów zapraszają. Żałosne. Gdzie tu jest męskość? Nie ma. A zobaczymy, to teraz powiesz, jak mam przyszedłem ze swoimi chłopakami, z którymi... a nieważne. Tady. No właśnie. Chwili to potrwa, ale budeś spokojena. Wierz mi. Ach, Jindřichu. Víš, začínám z toho mít dobrý pocit. Snad tady vážně najdu štěstí. Určitě ano. Johanka se o tebe postará. Je v tom dobrá. Víš, seš první, kdo pro mě něco udělal. Jen tak a já nemám, co bych ti mohla dát. Leda, že kdybys chtěl, tak bysme spolu mohli naposled... Ostatni raz, dobre czasy. Koniec z tym, kobieto. Bądź wolna od grzechu i ratuj ludzi, którzy na to zasługują. Nie musisz mi dziękować. A rozhodnie nie musisz nikomu nabízet swoje ciało. Wóbec nikomu. Ja... Dziękuję. Dziękuję. Dobra. No jak tam? Ranny? Co tam? Nie pogadajmy. Jindro! O, to ja. Byłem w Ledeszku. Co u Macieja tak właściwie? Przyniosłem coś dla chorych, już nie będziesz spać w stajni, co? Widzim, że se ci darzy. Dokonce masz strzechu nad głową. Jsem rád, że już nie musisz spać w tej stáji. A wypadá to, że szafář nakonec pár groszów wyklopil, co? No jo. Jsem za to ráda. Ale je to trochu složitý. Klášterní záležitosti, víš? Škoda mluvit. Tak zawsze chodzi o pieniądze. Czy naprawnik dał ci spokój? Skomplikowane? Co je na tom tak složitýho? Konečně ocenili všechno, co tu děláš, nebo ne? No, tak nějak. Víš co, pojďme se bavit o něčem jiným, jo? Czy coś się stało? Co to do tebe vělo? Vůbec nejsi ve své kůži. Děje se něco? Ach, Jindro. Kdybys věděl. Co pak se stalo? To ten nápravník. Pořád jsem chodil a byl strašně neodbytnej. Furt mi nosil nějaký dárky.
Jednou šaty, pak zas šperk. Byla jsem úplně zničená z toho všeho tady. A on byl jediný, kdo si na mě vzpomněl. A měl nějaký pochopení. Byl vlastně docela milej. A pak jednou... A pak ještě párkrát jsem s ním šla. Potom nechal vyklidit tuhle místnost. A dal ji mě. To je tvoje vina. Ty za to nemůžeš. Tohle se stává. Je to šlechtic a může si dělat, co se mu zlíbí. Využil tě. Už je s tím ale konec. Přísahám. Co se mi začaly zdát ty sny, tak už jsem s ním nešla. Sluchám. Všechno jsem to prodala a nakoupila jsem za to jídlo a věci pro raněný. Pořád si to vyčítám. Myslím, že i proto se to s Matějem nejlepší. Že za to můžu já. Kdybych byla počestná. Nebuď na sebe tak přísná. Důležitý je, že si to ukončila a snažila ses to napravit. Já se tak stydím. Odpust mi prosím, Jindro. A neříkej to Matějovi, ani nikomu jinému, snažně tě prosím. Neřeknu ani slovo. Slibuju. Děkuju, Jindro. Děkuju. Ulevilo se mi, že jsem ti to řekla. Jseš tak chápavej. Bůh s tebou. Nemá zprávy. Ale ještě neskončiliśmy. Pogadajmy o właściwych rzeczach. Byłem w ledeczku. Szedł jsem do ledeczka, jak si chciała. No a jak to dopadlo? Měla pravdu. S Adélou to dopadlo dobře. Přesvědčil jsem ji, aby toho nechala a našla si počestnější živobytí. Však už ji tu máš? To je skvělá zpráva. Slíbil jsem jí, že se o ní postaráš a přivedl jsem jí sem. Pomůže ti postarat se o nemocné a zraněné, jak si chtěla. Dobře si udělal, Jindřichu. Děkuju. Jasně, že se o Adélu postarám. Nesmíme ji teď přece zklamat. A jak to jde tady? No, tak nějak pořád stejně. O raněný a nemocný tu nikdy nemáme nouzi. Od rána do večera se člověk nezastaví. No, Matěj je teď lepší. A to jsem ráda. Ale pak jsou tu ještě ti ničemové. Jaký ničemové? No... Když jsi tu nebyl, tak sem přišli nějaký lotři, rozkopali věci, co sem lidi nanosili a pak utekli dřív, než je stráže chytili. Kdo to byl? To nevím, neviděla jsem je, ale nějaký cizí se teď ochomejtají před vstupem do kláštera. Třeba to jsou oni. Kdykoliv jdu pro něco do města, tak si na mě dovolujou. Jak dovolujou? Něco ti provedli? Ne... To ne, jenom mají všelijaký urážlivý řeči, kvůli tomu, že jsem šla mluvit na rynek. A když sem za mnou někdo chce jít, tak těm lidem dělají potíže. Takže sem už skoro nikdo nechodí. Nemohl bys s nima třeba promluvit? Jasné, přepędzę ich z tego świata i tyle. Vyrzuciłem ich stąd, zobaczę, co da się zrobić. Co z naprawnikiem? Ať se tím zabývá nápravník. Je to jeho práce, ne? No... Je, ale já si mu o nic říkat nebudu. Nechci mu bejt jakkoliv zavázaná. Budu radši, když se to vyřeší bez něj. Chápu. Bůh s tebou. Jak naprawnik rozprawi się z bandytami, nie interesuje mnie naprawnik. Ja, czemu w ogóle wyszedłem? Ja chciałem pogadać jeszcze o czymś innym. Aha, no, rozpraw się z bandytami, którzy nękają Johankę. Spoko. Dobra, rozprawimy się z bandytami w następnym odcinku. Dzięki wszystkim za oglądanie. No i siema.